Máte zase nový svetr, kouká Zdeníčko, víte, co? Co pak nám to přišlo? Teď vidíte. Hrgot. To je špiritus, ne? Ne, turecký med. Mlárenci, jestli se tady ztratí jediná pixla, tak z toho bude někomu zatraceně horko. Zdeníčko, kolik toho je? Pepičko, mohu si o tebe brnknout? Jasně. Dík. Tady máš ty vrtáčky, co jsi chtěl. No, ty jsou prýma. A tady mi to podepiš. Udržbář František Ryška na vrátnici. Má tady návštěvu. Poslušte si Toníčku. Děkuji. Mám pro vás překvapení, paní Růženko. Zase kremrole. Ne, šunkový závitky. Jenom aby vás to nestálo místo, Toníčku. To se musí chytře, paní Růženko. Dáte si. Dám. Dáte, víte. Helgot! Pariku, jedeš? Neřádem snej. Fuj! Pajdáčková, kde mám tu návštěvu? Jo, tamhle, lumpe jeden mizernej. Kolikrát já ti mám říkat, že krás se nesmí. Ale nechte ho, paní Růženko, já vám přinesu. No, ale Toníčku. Dobrý den. No, znáte se? No, tak odvidění. Podívejte, pane Liška, potřebuju čistý líh. Čím víc, tím líp. Už zas? Co když to praskne? Zatím nikdy nic neprasklo. Tady Zemánek obstará bezvadný papíry. A musíte na to hned, než ten nový ředitel nařídí kontrolu ve skladě. Co? My máme novýho ředitele? Vy to nevíte. Vy jste ale zaměstnanec, pane Liška. No, dojdete do skladu za Švarcem. Tento už bude mít všechno připravený. Znáte Švarce, ne? No, ale určitě ho znáte. Nosí takový bledě modrý plášť. A... jo. Tohle co? To budeme expirovat zítra. Ano, zítra. Zítra. No, kruci. Někde jste se otřel. Prosím, vezměte si zatím tohle soudruh řediteli. Děkuji. Jsem Liška, pane Švarc. Jedná se o ten špiritus. Dneska to musíme dostat ven. Zemánek má papíry. No víte, o co jde, ne? No, jistě. Uděláme to zítra. Teď je tu kontrola. Nový ředitel? To taky zvládnem. Dobrý den. Říkali, abych přišel. Posaďte se. Nemám páru, ale moc se mi to nelíbí. No, smysl, kdyby něco prasklo, tak by museli zavolat taky toho Švarce, ne? Dobrý den. Děkuji. Co je Švarc? Ono to prasklo? Zdá se. Prosím. No, nazdar. A co budeme dělat? Posaďte se. Děkuji. Už jsem tady, soudruh řediteli. Ano. To jsou soudruzi z kriminálky. Ježišmarja. Jménem republiky.
Dobrý, dobrý. Tak vás, pánové, vítám. No. Co vy tady děláte? No přece jsem vám říkal, že se o vás postarám. Ne? Pan docent Mlejnek. Dobrý den, pánové. Pan Liška, pan Zemánek, docent Mlejnek. Těší mě Mlejnek. Mlejnek, těší mě. Těší. Měl bych pro vás docela zajímavou práci, pánové. Slyšel jsem, že máte šikovný ruce. No jo. A co by to jako mělo být? Tak co, pane asistente, už vám dodali ty kultury? Prosím vás, já jsem tady pátý kolo u vozu, kde jaká kráva tady má přednost? No, prosím. Takže tento přístroj je zatím světový unikát, že? Zatím. Ovšem, brzy jich bude víc. V podstatě uvidíte jeden pokus. Podívejte se, mladý muži. Tahle ta kráva, to je bývalá rekordmanka, která dávala mléka asi tak jako okresní mlékárna. Mm-hmm. Teď ovšem zestárla a dojí jenom podprůměrně. Tenhle náš regenerační přístroj R191 z ní opět přes noc udělá mladici s enormním výkonem. A to prosím ještě tady vyvíjíme urychlovač. Tak, tak, prosím, pane docente. To zní fantasticky. Naši jihomeričtí velkochovatele dobytka budou vaším přístrojem nepochybně nadšeni. O kolik jste snížil hodnotu? O 0,6. Aha, no, pořádku. Tak se připravte. Spustíme to. Pozor. Teď. Rozhrňte to. Pane profesore, aha, že byste nevypnul ten urychlovač. No, prosím. No, vidíte, co nám to dělá. Ono to urychluje, ale i zmenšuje. Teď vidíte místo krávy minitele. Hm? Zavolejte ty dva. To se nám ještě nestalo. Liška, Zemánek, do laboratoře. S tím zmenšováním si poradíme. Ale to omlazení je přílišné. Nesežralo to zvíře špenát? V celém ústavu není ani gram špenátu. Zakázal jste to. No, špenát nám zatím dělá hrozné potíže. Vezměte to do dílny a uberte z toho ještě 3 dolzény. Ale přesně. Ale opravdu přesně, pánové. A pospěšte si, prosím vás. Když dovolíte, profesore, ta kráva dojila aspoň podprůměrně. Ale tohle látko nepodojíte ani pinzetou. Pardon. Sakra. Nechtěl byste mi laskavě pomoct. Pardon, kde to bude? Pacient, dejte si to spravit. Co? Pane Netušil, strašně to smrdí. Ano? Smrdí to jako olomoucké syrečky. To taky jsou olomoucké syrečky. S olomouckými syrečky máme ty nejlepší výsledky. Pane vedoucí, je tam ten pán. Vemte to za mě, Alenka. No, já teď nemám čas.
Zaměstnanci nesmí nic vědět. Pracovat s ním budete výhradně vy. A zákaznice si budete vybírat jen mezi cizinkami. Ale to je přece samozřejmé. To je spojení na Dolzen 8. Teď zkuste VMC. Počkej. Máme ji? Tak co, hoši, jak vám to jde? Co pak nám to jde? Ale vám se to nějak táhne s placením. Děláme na tom půl roku, už skoro končíme. Ne, pánové, zatím nekončíme. Dokud se nezjistí, jak silné Dolzeny to mají fungovat, tak nekončíme. Žádné starosti, hoši, kouká z toho. Pořádnej balík. Ale kdy? Podívejte, Liška, ukrást cihlu nebo flašku špiritusu, to dovede každý vůl. Ale my tady krademe myšlenku. Za světovou myšlenku, rozumíte? No jo, ale my si říkáme, že co je doma, to se počítá, víš? No. Člověče, Liško, až nám sem budou jezdit prachatý báby z celého světa, my z nich budeme dělat výstavní kočky, víte, co to bude za kšeft? No. Abyste neřekli, že jsem škot. Záloha. No, Fando, no to je překvapení. No to... Co jsi to všechno koupil? Kde mám brýle? Ty ses ale plácnul přes kapsu. No tak bral jsem prémie, ať mají děti radost. To je prýma. Byl jsem to koňak. Ty jsi říkal děti. No vidíš, jak kecáš. Mirku, jak to mluvíš s otcem, ty. Podívej se, Marcelko, udělej tatínkovi paci, patinky. Pojď sem ke mně, ty moje malá lističko. A kde pak máme dneska dudlíka? To je zlatý dítě. Pořád jenom spinka. Tati, můžu to otevřít? Ukáž, to neleničko, všechno nemůžeme otvírat dneska. To necháme tatínkovi k narozeninám. Ale jen jí ne. Zase budou prémie. Jo. Víď, na co koukáš? Dělám s Jardou Zemánkem na světově důležitý věci. No, to jsem rád. Tak vidíš, fanouši, jak je to hezký žít jako poctivý člověk. Mám z tebe radost. Přestaň blbnout a pojď ke mně. Ty jsi jak malej kluk. Ale no. Poslouchejte, slečno, už jsem vám řekla, že tohle trpět nebudu. Vidíš, ještě mě kvůli tobě vyhodí. Pába jedna, tři. Tak co? Uhádneš to? Já nevím, co by to mohlo být. Budeš dědit. Zase vedle. Ale tak já se dám podat. Budeme mít děťátko. No čehu? Co budeme dělat? No, vememe se, ne? Ale to se snad dá tak nějak. Že já jsem si nevzala toho pokouna. To neříkej. Ten od rána do večera nemluvil o ničem jiným než o dítěti. No tak nebreš, no. No tak se vemem, no. Ale o pokounovi já nechci ani slyšet. Jarůško. No. Dejte to zatím sem. A opatrně, stálo to tisíce. Od zítřka to bude v trezoru. Kdo by to krat? 500 000 se to nebude válet jenom tak. No vidíte, pánové, nakonec stačilo 2,5 Dolzenu. Mm-hmm. No, skončil výzkum a začne praxe. Tak. Konečně začneme omlazovat. Pane profesore, telegram. Uh-huh. Děkuji. Vy jste o tom musel psát úplné senzace. Proč? Znáte nějakou Izabelu Lopezovou? Ovšem, moment. Izabela. No jistě, to je největší chovatelka dobytka u nás v Latinské Americe. Mají zájem o můj vynález. Aha. Ona a její správce jsou na cestě do Prahy. Před velvyslanectvím počkáte a pak nás odvezete do hotelu. Ano, pane. Prosím. Marie? A doufám, excelence, že budete mým svědkem. Bude mi ctí, Doňo Izabel. Ale...
Abych řekl pravdu, moc tomu nerozumím. Přijeli jste přece do Prahy kvůli tomu přístroji. Ano, a při té příležitosti se tady chceme vzít. Tady, na půdě velvyslanectví? Ano. To je složitá historie, excelence. Doňa Izabela zdědila po svém manželovi veliký majetek a nebo štíkův bratr pan Carlos López. Šílený zuřivec. Nemá Doňu příliš v lásce, chápejte. Nebýt jí, byl by dnes majetek jeho. Chápu. Chápu. Prostě jste přijeli do Prahy kvůli tomu přístroji a při té příležitosti? Správně, excelence. Madam? Uspokojivé. Podívejte se, Juane, co se stalo mě vzadu. Co to má znamenat? Pardon, okamžik, prosím. V sukně. Pozor, madam! Proboha, pomozte mi! Tak dělejte něco! Promiňte, malá průcha, prosím. Skandál. Velice se omlouvám, madam. Neražte se hněvat, ty dveře dám okamžitě spravit. Ještě jednou prosím za prominutí. Podívejte se, Juane, jak vypadám. Maria, zjistěte, kde je tady nějaký salon. Madam, tamhle, prosím. Lárenci, neblbněte. Víte, že tyhle věci potřebuju. No, bez nich mi tohle to není nic platný. Tak si štipněte sám. Ne. Šlonete vy dva ještě dnes. Protože zítra už budou v trezoru. Tady je klíč od laboratoře. A v přízemí jsem nechal otevřené okno. Když to sem přitáhnete, vyplatím vám podíl ještě dnes. Tak co? No, berem. No. Ano? Vlastička, pane vedoucí, je tady nějaká dáma, cizinka. A vy jste říkal, že když... Hned jsem tam. Pánové, okamžik. Mám to jenom poopravit, nebo přejete si něco slavnostnějšího? Ano, tohle by se mi hodilo. Madame se totiž pozítří vdává, mistře. Ne. No, v tom případě mám pro vás celá speciální návrh. Vlastičko. Od zítřka nám začne fungovat přístroj, který má regenerační účinky. Vy jste tady v Praze samé omlazování. Ten přístroj by vás mohl učinit o něco mladší. Neříkám, že byste to potřebovala, vypadáte báječně, že? Ale proč neomládnout, pravda? Ano. No, zkusit to mohu. Kdy mám přijít? Zítra odpoledne. A není to riskantní? Riskantní? Pardon. Člověk po nich ještě uklízel. Nic dobrý. Pojďte tam, musí být v té bedince. Tady je pínec. Pozor. Co to bylo, slyšel jste? Já nic neslyšel. Já to slyšel. A to se ti něco zdálo. Hele! Tamhle jsou. No jo, to je ono.
Pane Liška, sáněte mi do pravý kapsy. Tam mám klíče. Dobrý. Doufám, že to nerozfofrujete. Nepak. Pane Duši, chceme je rozumně investovat. Kupujeme spolu zlatý důl. A kde pak je vlastně docent? No, mastí se svým šéfem Žoliky, aby měl alibi, že v tomhletom nejede. Ten je chytrý jako opice. Tak, pánové. Tady to máte, přepočítejte si to. Fajn. Tady jsou ty papíry od ty dodávky, můžete si převzít třeba hned. Jo, mě na dvoře. Necháme to na ráno, dneska toho máme plný zuby. Dobrý večer. Dobrý. Večeřet, pánové. No jistě, máme rád jako velci. Tak to pak je tam. Nik. Co to? Lancaster. Ono bude lepší, že nám něco doporučíte. Je tam vynikající švejžužu, potom také kuře kumpal. A jsou tam znamenité karčiofy a la modenéze. To jsou plněné artičoky po modensku. To jsme si moc nepolepšili. Něco lidovějšího byste tam neměl. Což takhle dáci špenát. S bramborovými knedlíky a s vrabci samozřejmě. No to ano. Už, dvakrát. Zase. Děkuji. Řeknu vám, mládenci, že dneska budu spát jako dudek. Prosím tě, co to vyvádíš? Fanouši. No co? Co jsi ty? No co je s tebou? Co se to s tebou stalo? Co blází? Co by... Mám něco s rukama? Jsou nějaký malý? Všechno máš malý. Nemluv nesmysle. Pyžamo jsi mi dala velký, no a no, sakra. S tímhle tím budeme dělat. Co se tu děje? Kde je to? No, kdo by to byl? To je fanouš, tatínku. Zas už něco. Tati, my ti chceme přát narozeninám. Ne! Nechoď sem. No jo, ale táta jí musí podepsat žákovskou knížku. Dej to sem. Co? Ježkovo oči. Tatínek je těžce nemocen. Dovnitř nemůžete, musíte přát skrz dveře. Dva, tři. Tatínku, my ti přejeme k tvým 50. narozeninám všechny nejlepší, hlavně, abys byl dlouho mlad a svěží. Vypadá to, že budu. Ukaž. Tak, děti, tatínek vám děkuje za přání a běžte, pospěšte si. Oblék, ať nepřijdete pozdě. Něco vážného? Nevím, dcerunko, nevím. Běžte, pospěšte. Pacan, co jsi kde vyváděl, prosím tě? Holko, nech mě na to nemáš právo. Jsem otec rodiny. Na, to si vem. Pane Bože, já se zblázním. Jak se to mohlo stát? Nejsou to ty hormony, nebo... Co pak já vím? Už jsem myslel, že dostal rozum a teď tohle. Včera jsi říkal, že máš převzít nějaký auták, dodávku. Jaký prej si budou kšefty, hotový zlatý důl. Co pak ti někdo takhle svěří auták? Troubo. To zařídí Zemánek. Kdo to zase otravuje? No prosím. Tady Liška, dobrý jutro. Řekněte prosím vás Jardovi, aby šel pro ten auták sám, že musím dětskému doktorovi. Ano, ano. Vyřídím. K dětskému doktorovi? Co? Slyšel jsi to? To byl pan Liška, ne?
To snad ne. Jardo! Co děláš? Poslyš? Co koukáte, paní, proč mě klepete? Ubohé dítě. A vy se styďte, slečno. No, vidíš, to bude dobrý. Nech toho, nebo tě neučešu. No, dovoli, Buše. Ovšem tedy otázka je, jak rychle se tohle dá vyléčit. To může trvat třeba měsíc. No právě, a co řeknu dětem? Jak jim vysvětlím, kde se tady dalo tohle? Já bych... Ty máš, povídám! Promiň, fanouši. Tak ho zatím dáme do siročince, no. Dětem se řekne, že mají tátu v nemocnici s infekční žloutenkou, no. Třeba. Tak vy byste mě dali do dětského domova? Do děcáku ne. Tam bys mi zvlčil. Co neumíš, to by ses ještě naučil. Tak tyhle ty by byly v modrém. Prosím tě, nech to. Co pak se teď můžeme vzít? No můžu já někomu vykládat, že jsi otec mýho dítěte? Tyhle ty kalhotky jsou velice praktické na léto. Chlapeček si v nich může hrát na písku a potom se to jenom tak lehce přepere ve vlažné vodě. Tak co? Líbí se ti? Je to fuk. Doňa Izabela Lopezová má 100 000 stáda a rozsáhlý chov plemenných bíků. Regeneraci by se celá produkce pochopitelně násobila. Ano, ano, ano. Ovšem, my nemůžeme rozlocknout jeden problém. A smím vědět jaký? Ozářený subjekt nesmí v žádném případě přijít do styku s kyselinou fitovou, zvláště v kombinaci se železem. Jinými slovy, nesmí špena. Jinak by omlazení bylo příliš veliké. Řekl bych, až nežádoucí. Prosím vás, kdo by krmil dobytek špenátem? No, jednou se nám to už stalo. Pane docente, prosím. Hledají vás nějací chlapci. Ty se ale s tím sběrem navotravuju, promiňte, pardon. Tu máte a zmizte. Zdržujete, já nemám čas. No tak moment. Jestli nechcete, aby se o vás psalo v soudní síni, tak nám věnujte pozornost, jo? To tak koukáte. Ať... Já jsem přece Líška a tohle to je zamánek. Došlo k ozáření. Vy to jedete s náma. A jak to, že jste tak? Poslyšte, nejeli jste špenát? Právě, že jo, a dost. Hmm. No tě Bůh. Přece nás takhle nenecháte. No, mohl bych se pokusit o zpětný chod. Ovšem, pánové, zadarmo ani kuře nehrabe. Ale my ty peníze chceme pěkně zpátky, pane Kebrdle. Bohužel, pánové. Nic vám vracet nebudu. Tady máte auták a mauzta. Co pak s tím takhle můžeme jezdit? Nechci se vás dotknout, pánové, ale bohužel mě vaše soukromé maliry nezajímají. Buď si to odveste, nebo to tu nechte stát. Promiňte, já mám práci. Zatracenej lotr. Ty čo, ty mizerný, já vám ukážu! Tady mě se nemá rozpočinu! Rychle, pane Líška. Můžeš mi klidně tykat. Teď už je to fuk. Kruci, to je situace. Kde vzít prachy pro mlýnka? Měli jsme aspoň auťák. Teď máme starou Belu. Pořád lepší, než být v base. Stejně nás nemůžou zavřít, i kdyby to všecko prasklo. A co polepšovna? Polepšovna. A starý kolena se nechat pohlavkovat? Já takhle zůstat nechci. Vilma se mnou čeká dítě. Vilma s tebou čeká dítě? Čebuk, to jsi to zavařil. Počkej, počkej, chlapečku. A která Vilma s tebou čeká dítě? Znovuži. Trní si novou dětku. Vidíš ho, starý odolej zavře. Pojď. Víš, kdo by pro nás mohl něco udělat? No? To přece netušil. Vidíš, to jsem zapomněl, pojďme.
pozor, milostivá paní. Na chvíli izolujeme. Tak. A nedýchat. A je to. A kdy se začnou projevovat účinky výstřev? Ráno, milostivá paní, zjistí, že vypadá tak opět 6 let mladší. To by bylo skvělé. Ale musím vás ještě upozornit, milostivá paní, že se v jídle rozhodně musíte vyvarovat. Ano? Vlastička, hledají vás tady nějací dva chlapci, pane vedoucí. Tak je vyhoďte. No, já... Uvidíte, že budete spokojená. Jak vidíte, rozhodl jsem se, že ten sňatek překazím. A vy mi v tom pomůžete. Ale doňa Izabela pro mě udělala tolik. Vy mi v tom pomůžete. Ano. Ano. Pane Karlosi. Hned po obřadu bude oběd se členy velvyslanectví. Objednal jsem salonek. Výborně. Promiňte, Doňo, opozdila jsem se. Nevadí, Mária, ještě jsme si ani neobjednali. Vypadáte skvěle. Budete okouzlující nevěsta. To doufám. Jestli se to podaří. A co se má podařit? To je zatím moje malé tajemství. Byť, Mária. Ano. Panstvo si bude přát? Ráda bych ochutnala nějakou zdejší specialitu. Takové nějaké kung pao, to dostaneme všude. Což takhle dát si špenát? To je taková lidová pochoutka. No proč ne? Můžeme to zkusit. Pravá, to je Carlos. Dobrý den, drahá švagrová. Slyšel jsem na velvyslanectví, co chystáte. Vy opravdu věříte, že ta svatba bude? Nebetyčná drzost. Prosím, pane. Škoda, že nemám po ruce bič. Ovládejte se, můj drahý. Je to konec konců chudák. Jde mu jen o peníze. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Přiveďte mi kuchaře. Rychle! Prosím. Proč dáváte do polévky jenom knoflíky? Proč tam nedáte rovnou celé sako? Ale promiňte, s tím já nemám nic společného. Ne? A hele... A co je tohle? Fit? Buďte ujištěn, že si budu stěžovat. Jděte! No, Richarde! Jo. Klid. Tady. Richarde? Já když kápnu na takového týpka, já bych mu dal do zubu, kdyby mě to měl stát kriminál. Co? Jo, promiňte. Kudy, jo, tudy, no. My jsme se, prosím, ztratili. A bojíme se, že budeme bytí. A kde bydlíte? Prosím, závěcí 6. Prosím, tedy je to kousek odtud. Podívej se. Teď jste tady.
Tohle je Pocem. Tohle je ulice Nad břehem. Vyjdete z domu, dáte se doleva a hned zase první doprava, jste doma. Viděl jsi to? Je ti to jasný? Ano, prosím. Tak jděte. Děkujeme. Ten větší musí být pěkně blbej. Chodí nejméně do čtvrtý třídy a netrefí domů. Potroubek. Fuj, to jsem se lekla. Hrajete si na lupiče, co? Jo, na lupiče. Zvedněte ruce a hezky rychle. Pro Krista pána, dáš to pryč? Paní, podívejte se, ta pistole je nabitá. Tak pěkně zvedněte ruce. A vstaňte. Pane Horáček, jste tam? Moment, paní Polívková, hned jsem tam. Dělej, za mě Horáčka. A vyber, prachy. Je tohle vůbec možný? Chlapci, co z vás bude? Nestarejte se. Berte to jako zálohu, no. Počkat, počkat, pánové, jak to jako zálohu? Já tady kvůli vám ponocuju a vy... Nebuďte takovej krkovou mlejnku. Radši nám řekněte, kdyby jsme mohli být asi tak v pořádku, jo? Před chviličkou jsem to vyřešil. Ovšem, teoreticky. Teoreticky. Teoreticky je nám to prd platný, když prakticky nosíme dětský kalhotky. Ale no tak jen klid, klid, pánové. Je to otázka jednoho, dvou dnů. No. Tak, abychom se už nikdy nerozešli. A aby svatební obřad byl pokud možno brzy. Tenkrát to byla taková hloupost, že už jsme mohli mít nejméně dvě děti. Já bych tak strašně ráda měla bejbátko, Čestmíre. Já si přeju, děťátko. Hned jak bude po svatbě, tak se... Po svatbě, Čestmíre. Víš, co se říká? Co můžeš udělat i dnes? Neodkládej, Čestmíre. Co tady chceš? Nemám kde spát. Ale tady v žádném případě spát nemůžeš. No, ty tam někoho máš? Počkej, tam nesmíš. No počkej, když máš tisíc zvědomí, to já se podívám. Vokoun! Já to tuším. Chovej se slušně. My se budeme s Čestmírkem brát. Teď to víš, abys přijel. To jsem čekal. Či je ten drzý chlapeček? Co jsi to říkal? Brát? To teda ne. Ty jsi moje. Co to říká? Takhle mě podvíst, to mám za svoji lásku, Vilmo. Ten ho k tě miluje. Znáš takové ty dětské lásky? Také jsi byl jistě zamilovaný do paní učitelky, ne? Máš pravdu, jsou to vztahy velmi romantické. Ale pryč. Ach, ty děti. Idiote, za pár dní ze mě bude normální mužský. No ovšem. Podívej na sebe. Samozřejmě. Vždyť už mutuješ. Vypadni, chcípáku, nebo ti mám rozmlátit kokos. Jarno! Kryj se! Nemýšlej si do toho! Ty chlap scházaný! Povídám! Nikam! Vilmo, povídám! To jsem byl dobrý, že jsem tady tapetoval, ale komár, jo? Teď on si se bude chodit vyhřívat kostru. Nemůžu, ona se zase zčuchla s tím vokounem. Už na to nemyslí. Pane Zemánek, prosím vás, zůstaňte u nás, přece vás nevyženeme na ulici. Co děti? Děti, řekla jsem jim, že jsme adoptovali sirotka, tak jim řeknu, že jsme adoptovali dva. No víš to, děti schválně nešli spát, chtějí tě přivítat a ty... Ty se takhle džouráš po nocích. Takhle by to nešlo, fanouši, takhle by to nešlo, vy jim musíte jít příkladem. A zítra do školy, flákat se nebudeš, to by byla demoralizace. Tady jsou. Tak pojďte, seznamte se. Tak, tohle to je Fanoušek, tohle to je pan Jaroušek, to je Mirek, to je Lenka, to je, no tak, buďte na sebe hodný. No a kde budou spát? No Jaroušek může spát se mnou. No, no to ne, no to je naprosto vyloučený. Správně, Libuško. Mami, on ti říká Libuško. To si ke mně nesmíš dovolovat, chapče, to bychom nebyli kamarádi. Náhodou teď je to prýma.
Táta je v nemocnici s infekční žloutenkou. No jo, a až se vrátí, tak sám u nás moc líbit nebude. A proč? On je úplně vadnej. Kdo? Náš táta. Musíte se naučit všelijaký finty a pak vám sežere všechno. Jaký finty? To poznáš. A teď už spí. Malí kluci mají spát 8 hodin denně. Tak dobrou noc, děti. Co nám říkáš, děti, vole? Jaroušku, jestli se ti spí nepohodlně, tak můžeš jít ke mně. No, můžu, pane Ríška? Pomáč se. Já nechci být 10 letý dědečkem. Člověče, já bych si dal panáka. Tak na ten náš zítřek, Chuláde. Na ten náš slavný zítřek, pro nejdražší. Zdáte se mi teď ještě hezčí. A řekl bych mladší. Opravdu? To ještě nic není. To uvidíte teprve zítra. Maria! Už jsem se nemohl dočkat. Až budu u vás. Co když to říkáte každé? Maria, odpoledne jsem vám jasně řekl, jak vás miluji. Co pak ty mě nemáš ráda? Já vás mám strašně ráda. Co pak bych jinak mohla dělat Duně Izabely takové věci? Jak to bude zítra? Kdy přijedou z vyslanectví? 9. Bude společná snídaně. Nedávejte pozor. Musíte dát Izabele pár kapek do čaje. Nic víc od tebe nechci. Uděláš to? Ano. Dáčku pro naše štěstí. Jdete, jdete. Já zajdu s Anoušem k soudu řediteli. Ty tady počkáš s Marcelkou. No, tebe zapíšu až zítra. Dneska mi pomůžeš s prádem. No, kdyby prchala, tak jí nejdu lich, jo? Tak pátky, můj broučku. Lenko, jdeme. Panouši, nehrb se. Nestrácej čas a skoč tu Šilovi, je to za rohem. Jen klid, pane Liška, klid, mám to všechno perfektně promyšlený. Krucinál, neříkej mi pořád, pane Liška, je to nebezpečný. No vám si to řekne, že asi nemůžu zvyknout. Ando! Pojď, honem, co je s tebou? No, pojď, fanoušku, pojď. Ty... Tak říkáte, že jste ho adoptovali? Ano. Má teď i naše jméno. František Liška. A adoptovali jsme ještě jednoho, ale toho přivedu až zítra. Trochu chraptí. Je to můj kamarád Jarda Zemánek. Vyspělý chlapec. Hlas jako zvon. Mohl by zpívat ve školním sboru. To budu ráda. Aspoň nebude mít čas na lompárny. Ale chování nemáš nejlepší. No, my už si s tebou poradíme. Co se děje? Pojďte se podívat. Tohle už je zbytečný. Je mrtvá? Ne, právě naopak.
co tady chcete, jděte okamžitě pryč. No, Karamba. Čekal jste, že po mně budete dědit. To si počkáte, chamtivče. Jděte nebo zazvoním na pokojskou. Na to jste příliš krátká, drahá švagrová. Začnu křičet. Nezačnete. Pomoc, pomoc. Pro boha, co to s ní děláte? Je to neškodný uspávací prostředek. Prostě bude 2 dny spát. To je katastrofa. Já půjdu na odpočinek. A ona sotva do tanečních. Umřu dřív než ona. Co chcete dělat? Maria, vidíte ten kočárek? No ano, to vidím. Maria, prosím vás. Při naší lásce. Vyměňte to dítě. Ale proč? No, je to moje jediná naděje. Izabela zmizí. A tady bude normální dítě. Chápete? Docela normální dítě. A kdo myslíte, že bude hospodařit s těmi miliony? No přece já. Proč jste, sakra, nepřišli hned? A byli jsme tu oba. A ta vaše frajle nás vyhodila. Takhle běhat po světě, chlapi zatracený. Vždyť mě tím ohrožujete. Hm? Co když to praskne? A nepraskne, když nám dáte prachy pro mlejnka. Ten nás dá do pořádku a bude klid. Hm, prachy. Zas už chcete prachy. Ve vašem zájmu, pane Netušil. Ale musí to být rychle. Kdo pak se nám to odkopal? To se dělá? Pojďte dál, Maria. Prosím. Doňa už je připravena? Z velvyslanectví budou každou chvíli. Obávám se, pane Pereiro, že Doňa nebude mít o sňatek příliš velký zájem. Co tím chcete říct? Ona totiž, víte... Tady jsme, pane Pereiro. Dobré jítro, excelence. Zrovna jdu pro nevěstu. Ale není prý ve své kůži, říká tady Marie. Ano, dalo by se to tak říct. Je rozrušená, ne? To ani ne. Spíše jí to všechno jedno. Nemusíte klepat. Ještě z toho nemá rozum. Co tady dělá to dítě? Kde je doňa Izabela? Dala se omladit a takhle to dopadlo. Chtěla vám udělat radost. No. Chcete snad říci, že tohle to je doňa Izabela? Bohužel. Jaký pak bohužel? Aspoň můžete mít jistotu, že vaše nevěsta je pana. Tamhle je. Čím mám sloužit? Děkuju, poskytil jste včera odpoledne omlazovací kůru jisté cizince? Já? Jo. Cizince? Já jsem nic neposkytoval. Já jsem byla u toho. A takhle to dopadlo, pane. To je ta dáma. Kde je ten přístroj? Přístroj? Jo. Já nevím o žádném přístroji. Kde je ten přístroj? Já nevím. Nevíte? Vedl nás tamhle dozadu. Prosím. No pojďte, pojďte.
přece přístroj profesora Neubauera. To slouží k regeneraci dobytka. No to je teda nestoudnost. Paní Lopézová přece není kráva. Dejte mi klíče od této místnosti. No tak. Byli jste sám, nebo vás bylo víc? No, bylo nás... Bylo jich víc. Opravdu pozoruhodné. Básničku ke dní žen neumí žádnou. Ale v důchodovém pojištění se vyznáš dokonale. Jak je to možné, Liško? No, nevíš, to je těžký. Nahlas. Že mi přece nemůže být jedno, jakou budu mít penzi. V tvých letech? Ty jsi mi opravdu zvláštní chlapec, Liško. Soudruhu Řeháku, pošlete mi sem žáka Lišku. Ano, soudruhu řediteli. Běž, Liško, soudruhu ředitel si tě žádá. A pamatuj si, máš výjimečné schopnosti. Mohl bys to někam dotáhnout. Snad mi alespoň můžete říct, co ten nadaný chlapec provedl. Jsem přece pedagog. Já jenom vím, že z jedný starý báby udělal mimino. Udělal mimino? Hmm. A Liška, tak kluci jdeme. Mimino. No prosím. Člověče, ukrást mi můj vynález. Přečtěte si to. Ten přístroj vám bude samozřejmě zabaven. Zatracený číšník. Proč nám nabízel ten špenát? Co číšník? To má na svědomí tuhle pan docent. A tihle dva. Jo, jo. Liška Zemánek. To je ostuda. Chtěli jsme si trochu přivydělat. Hm. Kdo nekrade, okrádá rodinu. No vidíte, a teď jste okradli svoje rodiny o živitele. Soudruhu kapitáne, volá vás ústředna. Já znovu prosím podotýkám, že jsem vyřešil zpětný chod. Zítra mohu být v pořádku tihle dva i tady. Milostivá paní, já prosím, mě můžu ozářit třeba hned. Prosím vás, Mlinku, vždyť to nemáte vůbec vyzkoušeno. Podívejte, pane profesore, já za to ručím. Podívejte se, je to naprosto jasné. Mlejnek, jestli chcete někoho ozářit, tak jedině na vaši odpovědnost. A když něco zvoráte, tak vám soud napaří dvakrát tolik. Prosím vás, nemohl byste ozářit paní Lopézovou okamžitě? Stihli bychom zítra svatbu. Beze všeho. Pardon, milostivé. Naražte se, prosím, odrazit, že milostivou paní pokládám tak přímo na holou zem. Ale u nás můžete z podlahy klidně jíst. Já bych prosil taky hned. Čekám s jednou slečnou dítě a potřeboval bych se jaksi tento oženit. Ale je ti jasný, Zemánek, že se budeš ženit v kriminále. Hm. Já bych radši zůstal tak, jak jsem, pane profesore. Mně to vyhovuje. To věřím, to by se vám hodilo. Tady Zemánek by seděl v base a Vilička byste vyfásnul jen dvojku z mravů. Tak to ne. Když ozářit, tak oba. Pardon. Pozor. Tak, a teď vy dva. Kam to jdem? To je dětský domov. Do vazby vás převezeme až zítra, jestli se ten Mlejnkův pokus podaří, takže ráno nashledanou. Tak pojď. Ti se nebudou stačit divit. Nežajte na mě, mohl byste toho litovat. No, no, tak opatrně, chlapečku. Jdu vás, chlapeček, frajere. No co? Dále? Tak prosím. Panové. Pane Liška, ke mně. Ty blázni. Hezky ruce vzhůru. Je blázní. Padáme, padáme.
Rychle zamkněte. Ticho tam! Zítra bude mnoho spaní v pořádku. Svatební obřad bude v 10. Ano, pane. To nenechte milostivou takhle zvát. Přebalte ji, já si ten... Dobrou noc. Poslouchej, Libuše, mně se to dítě nějak nelíbí. Spí jako šípková růženka. Přeže spí. Mám plnou hlavu starosti, jestli fanouše nezavřeli. Kdo zvonil? Co je? Jsou tady. Kdo? Jsou tady jasembáci. Dobrý večer. Dobrý večer, paní Lišková. Dobrý večer. Prosím, si odložte, abyste nám pěli nefo. Jo. Nezlobte se. Děti, umej zuby a spát. Co? Taky je váš manžel doma, paní Lišková? Ne, od rána se tady neobjevil. Aha. A můžeme se tady trochu podívat. No, se podívejte. To je komora. Aha. To je kuchyň. Jo. Tchán. Liška. Dobrý večer. Dobrý večer. Jo. Abyste rozuměli, pan Liška nám utekl i s tím zamánkem. Zas už něco. Zjistilo se, že mají také na svědomí vyrobení pošty. No jo, vidíte, tak to chodí. Začne to špiritusem po litrech a potom je z toho ozbrojené přepadení. Ježiši Krist. V pořádku, jsem druhý kapitán. Děkuju. Tak se podívejte, paní Lišková, a vy taky, pane Liška. Kdyby se ti hoši tady náhodou objevili, tak to bude ve vašem zájmu, abyste to i hned ohlásili. Zdůrazňuji. Ale nesem báci. Protože když tady... Zavři, schováme se do komory. Pojď. Ne, hned bych to hlásil. Hned. To jsou nervy. Fuj. Počkám, ať odejdu a pak nám žena udělá večeři. Jo. Co když to práskne? Slyšel jste ji, ne? Já bych to neriskoval. Ráno budeme zas normální, zdechneme se a hotovo. Já jsem, pane Liška, utáhlý jak kotě. To ti věřím. Tak dobrou. Zamánek, člověče, já už mám pocit, že mi začínají růst fousy. Ukažte. No vidíte, ráno bude všecko prýma. Teď se říká, že ráno budeme normální. Teď už musíme spát, pane Liška, dobrou. Papu! Papa! Ale to přece není Doňa. Také se mi zdám. Co tady chcete zmyslet? Pači, pači, pači. Zdá se, že bylo ozářeno docela jiné dítě. Ale kde je potom Doňa Izabela? Marcelka se probudila. Co pak to jde pořád spát? Člověče, fuj! Neprskejte na mě! Libuše! Libuše! Co je? Libuše. Libuše, ona mluví. Jo. No, Marcelko,
řekni něco. Netykejte mi, prosím, já nejsem žádná Marcelka. Jmenuji se Doňa Izabela Lopézová. Nemám brejle. Kde mám brejle? Přejete si ještě něco? Jdem pro vysavač. Lenko, kde mám brejle? Koupelně. Koupelně. Vysaj v předsíni, jo? Já u nás v pokoji. No, dobře. Mami! Mami, pojď do komory, maminko, rychle, pojď se podívat do komory. Teď nemám čas. Co tady chcete? Prosím tě, Lenko, co je tam? Máma tě volá, neslyšíš? Kdo jste? Co? Půjde jsem se tak. A kdo jste vy? Mami, mami, co? Honem. Co? No co, co, Libuško, to jsem já. Fanouš. Zas už něco. Fanouš. Ty zase vypadáš. Co? Kam jdete? Ježišmarja. Já to mlíka se zabím. To ještě, nevíš, Fanouš, že jsi nám ztratila Marce. Zlatíčko náš. Byla mi tak podobná. No ta se přece nemůže zůstat, pořád se odkopává. Oblečte jí hrgot. Počkejte, já něco přinesu. Ano. A pospěšte si, prosím vás. No, tak vždycky udělám baci, baci. Ne, zůstat ležet. No, bude papku, bude mlíčko, už jsem tam volal, uděláme ham. No, tak. Táta. Táta. Já nejsem žádný táta. Táta. Dále. Ham, už je tady, papu. Už je tady, ham. No, tak tady. Papu. Pardon. Papu. Ale ne, pojďte dál. Panové, já bych vám to vysvětlil. Jsme šokováni, pane Pereiro. Šokováni. Pár minut před svatbou. Totiž já ani nevím, kdo to je. Tím hůř. No prosím. Papu, kuk, pap. Rychlý oblečte, nebo nám to bude běhat na... Nemá zábrany. Je to ještě dítě. Můžete mi říct, kde je Doňa Izabela? To nemohu. Prostě zmizela. Tak vezměte laskavě na vědomí, že vás od této chvíle neznám. Děláte své vlasti ostudu. Postarejte se o ně. Já jdu zavolat toho profesora. Policii. Musíme najít Doňu. Zdá se, že je všechno OK. Ani bych neřekla. Šel volat policii. Ještě děti. A hezky se učte. No, to není ráda, aby skončili v blázinci. Co pak tohle? To je nějaký dětství. Okamžitě mi obstarejte dobrý doutník. Ano, madam. Rozumíte? Rozumím a hned se vrátím, hned budu zpět. Chce doutník. Moment. Napřed se zavolá bezpečnost. Proč bezpečnost? No. Heď, dělej člověče něco. Ztratila se ti dcera a ty nic. Já budu volat bezpečnost, když bezpečnost hledá mě. Prosím tě, co pak tě takhle může někdo poznat? Pane Liška, ale i když nás poznají, když je to fuk. Já slyším. No co nás čeká? Akorát fonus. Čukajte. Takhle nemluvte, pane Zemánek. Počkejte. Hejte, já například chodím krmit kachny. To byste nevěřili, jak je to krásný, no. Jo, pardon, pane Lišková, já hlásím zmizení naší dcerušky Marcelky. S kým mluvím? Kapitán. Co? Nevím. Nevím, myslení se tady objevilo jiný nemluvně, který říkal, že se jmenuje... Izabela Lopézová. Izabela Lopézová. Toho času hotel Imperial, pokoj 212. Lopézová, toho času hotel Imperial, pokoj 212. Jo. Tak mám dojem, že ta vaše Marcelka bude asi tam. No, pan Pereira tam má nějaké dítě. Vemte tu vaši malou a přijeďte do hotelu. Budu tam tak za půl hodiny. Neči, neči. Tak tu máš. Přinesu kartáč. Na.
Děláte mi to schválně. Ale já s vámi zatočím, uvidíte. Pardon. Znovu se vám olovám, pane, promiňte, prosím. Ještě jednou a letíte. Entschuldigung. Běž, Ríšo. Tomu chlapovi jednu vrazím. I kdybych měl přímo místo. Klid, Richard, klid. Papu! No to bude asi nějaká reklama. Podívej. Papu! Co je zas tohle? Hmm. No co ještě chceš? Pozor, chci ti to vzít. Já ti dám, papu. Pustíš to? No? Říká se vám přece, abyste tak neplýtval masem. Je to možný. Je to... Pardon? Pane řediteli, jehněčí pečně vyžaduje to nejjemnější maso. To musí být maso, masíčko, měkoučké. Jak ho znemluvněte? Tak. Vidíte? Člověče, vy jste blázen. Soudruhu řediteli, prosím vás, pojďte se okamžitě podívat. Pojďte. Určitě toho nechte. Papu! Je to vážné? No tak kde je? Slyšíte? Tak ji hrdot chyťte! Celý můj kompost. Jste to viděla, když já tam to se mi ještě nestalo. To jste Interhotel. Prosím tě, proč mě sem tahal? Já to jsem se ti netahal. Všeho nechat! Všechno prohledat! Rychle! Tak to na mě neházej. Já to na tebe neházím, ale já jsem to úplně na tom. Už jít, zanech tam, aby kucej v nose. Tak vy jste zase našel knoflík. Nechcete jednu do zubů? Večer by měl nabudata. Richarde! Pán dostane samozřejmě novou porci. Prosím. O, dovolíte? Prosím. Aspoň prozatím, než přijde hotelový lékař, ano? Pardon. Prosím, pozor! Vážení všeho nechte, musíme postupovat organizovaně. Vytvoříme dvě skupiny a prohledáme celé přízemí. První skupinu povede soudruh Barták a druhou skupinu povede soudružka Klíčová. Tak kde je ten kapitán? Co já vím. Tatínku, podržte jí. Ježišmarja! Falouši! Libuško, neměla bys jsi radši něco to oblíct? Tamhle je! Chyťte ji! Tak prosím, obklíčit! Falouši, vrátně! Co blázníte? Nepokoušejte se o odpor! Libuško! Uteč! Tatínku! No, nemusíte se jí bát! Chytej ji! Nebojte se ničeho! A za ní! Za ní! Pane, prosím vás! Ne! Skanda, už je to podruhé! Nepoškoďte hosty! A teď to všechno vyšetříme a zúčtujeme. Ano. Prosím. Já musím na pomoc Libuši. Prosím vás, paní, buďte tak hodná
Ohlídejte mi. Já jsem hned zpátky. Lísteček, děkuju. Hned vás pustím. Pardon, pardon, okamžik, prosím. Já tak. Libuško. Libuše. Kde jsou všichni? Já nevím. Já. Pane Liška, nemáte u sebe náhodou ještě ty klíče? No, jsme zachráněni. Žmudlíky, žmudlíky, žmudlíky. Prosím vás, nechte toho blbnutí a radši mi přineste doutník. Pánové, prosím vás. Pánové, prosím vás. Slyšeli jste to dítě? Prosím. Chce doutník. Moment, jaký dítě? Tohle. Kde je? Vy to tu vykládáte za nesmysly. Já jsem tady mám něco platit? Podívejte se tu, já jsem. Tak. Tak. To stálo za to. Teď, teď, teď mě můžete napočítat, co chcete. Pane Lešní, pane Lešní, tady ještě jedna. Máma, máma, máma. Kolik jich bylo? 36. Hlubokých talířů, 36. Co to má znamenat? Takový kus masa? A co vlastně máte v tom pekáči? Vy jste zešílel? To je jehně? To je dítě? Roubo! Já? Pojďte se podívat, co chtěl upít ten blázen! No, já... To si přehnal. Já? Co já s tím mám společnýho? Co pak jste neříkal, že to bude znemluvněte? Ale no, já jsem... Já jsem říkal, jako znemluvněte, jako! Mlčte! Máte výpověď! Prosím vás. Odneste to dítě ke mně do kanceláře a opatrně mu to sundejte, ano? Hulváte! Tak, pane Liška, umíte to spustit? A, tuhle. A, co urychlovač, zmáčknu? Ne, nesmysl, to bys to tomu dal. Dobře, jenom zkoušet, tak pojďte, pojďte. Co? No povídám, pojďte, potom si dáme hned špinát a budeme zase zralí muži. No, pojďte se. Budeme zralí, ale pro kriminál. Lepší je kriminál než funus. Tak, jste připraven? Spouštím. Tak. A teď zase já. Mě hučí fůzlo. Pazar! Hej! A kde je vlastně doma Izabela? Musel jsem ji odstranit. Prozradila by nás. Běž, ať nás Pereira nevidí spolu. Já se vrátím ke stolu, běž! Pane vrchní. Dejte nám taky špenát. Okamžik, prosím. Ne, hned nám ho přineste. Mohu to prosím odnést? Ne. Jestli dneska nedám někomu do zubu, tak už nikdy. Uklidni se, Richarde. Seš dobrý kuchař, místo najdeš všude. Šéfe, co s tím špenátem? Mám přidat česnek. Dej tam se vlák na vlasy, mě už je to fuk. Vyměnit. Ríšo, už zase? Tak ty mi nedáš pokoj. Vyměnit. Richarde, pamatuj se. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Tak, tak, tak. Jak to, že není špenát? To ti
Totiž špenát je, ale nemůžeme vám ho dát. A, to bysme se rád dovodívali. Jsem sám si. Mídelníčku je. A budu si stěžovat na velvyslanectví. Ano, ale promiňte, dovolte, jak si... Proč jste to udělal? Já mám jen jedny nervy, soudru řediteli. Jak to, že nemáte špenát? Jak to, že nemáte špenát? Dovolte. Bohužel, pánové. Pane Nešatelná, podívejte se tenhle. Špáda se mi špenát. Nevrťte se, postavte se hezky. To by chtěl škrapku. Budeme mu se povolit. To je ono, a pěkně si ho volížeme. Pane Liška, pusťte! Pane Liška, trněte se! Podívejte se, odchází nás penát! Stoj! To jsem ještě nezažil. To je prostě příšerný hotel. Proč příšerný? Máme prostě výborný špenát. Vidíte to? Tomášku. Lichu vám. Pustím, pustím. Pánové, opusťte laskavě hotel. Ano? Ty nám dej pokoj, blůstochu. Pane Liška. Myslíš, že to bude stačit? No já bych na to moc nespojíhal. Ještě by to chtělo tak 2-3 porce. Ovšem bez knedlíku. Krucina, co budeme dělat? Je, pane Liška, podívejte. Poslední špenát. A jde se na to. Tak pozor, teď. Ukažil jsem. Co to děláte? Dětku. Příšerné chování. Takže vy tvrdíte, Doňo Izabelo, že vás tenhle muž chtěl dát do trouby. Ano. Jo. Zatýká vás pro pokus o vraždu. Odveďte ho. Tak tady jsou, soudru řediteli. Panouši! Panouši, představ si, tohleto je naše Marcelka. Ta dopadla. Víď, panouši. Ježiš, ta je veliká. Nemáte někdo dudlíka? Marcelko, tatínek. Paní, co to breptá? Tak tohleto je váš manžel. No tak konečně vás máme, Liška, Zemánek. No tak odvěř, slova. Pane Liška! Počkejte, počkejte, stojte! Stojte, toho! Běžte tudy, nemůžu vás účtárnout. Obsadit všechny východy. Nikdo se nesmí dostat ven. Pane Liška, tady nikdo není, pojďte. Tamhle podívejte, podívejte se, co mi došlo. Jen jestli se tam vejdeme. Ale to se nestane. Nebude to malý. Nepád, do rána to vydržíme. Hlavně pojďte, dělejte. No. Jo, do rána. Do rána ze mě bude skrčenec. Lepší skrčenec než trestanec. Pšt. Někdo jde. Mělo by se něco udělat. No přece nám Marcelka nezůstane takhle. No správně. Za chvíli nám letí letadlo a uznejte, že nemohu největší jihoamerickou statkářku přivést domů takhle. Nezbývá, než popřát milostivě paní šťastné dětství. Protože dál se riskovat nebude. Ten stroj je zlodějský vynález. Tomuhle dítěti ukradl mládí, Mlejnkovi a Netušilovi, nejlepší léta, která stráví za mřížemi. A mě vzal manžela. A mě nevěstu. Vezměte si Máriu Juane a mě adoptujte. No, proč ne? A teď mě pohoubíte. Chce se mi spát. Pomalej. Dobré jítro, milí posluchači. Časové znamení ohlásilo 6 hodin. Vysíláme ranní čtvrt hodinku. Já si pořád nemůžu zvyknout, že jsi tak malinký. Já si přijdu docela normální. Spíš se mi zdá, že tyhle ty kremrole jsou zbytečně veliký, no. Ale je to všechno způsobený tím, že jste mě neposledně jsem říkal, abyste zmáčkl ten urychlovač. Vy jste byl moc chytrý. Já byl chytrý, takže o mě zmáčknout sám, ty trumbero. No. Ještě ke všemu se do mě začíná dávat nějaká vlhká zima. Tak jsme vypadli z těch šatů. Ale co kdybychom si oba vlezli do jedné ponožky? Do vaší, jo? Děkuju, nechci, půj. No tak Zemánek.
Pozor, někdo jde. Jen aby to nebyla kočka. No, dobrý. Je to nějaký člověk. Ale koukejme z padeliška. Teď je to krátnej. Do krabrole, do krabrole. Jako dovnitř. No, cestou se nasnídáme. Dobrý. To lepí. Hele, on krade. Koukám. To by byla legrace, kdyby si nás jako odnes. Celý život krást. A pak bejt ukradený. Maskujte se. A nyní, milí posluchači, vesele do nového dne. Tak tady je kafičko, koupila jsem čerstvé. Poslušte si Toníčku. Děkuju. Tak mi zase něco nenesete. Víš, já na vás pořád myslím. Paní Růženko. Jen abyste kvůli tomu nepřišel o místo. Ne, to se musí šikovně, paní Růženko. Jako by tu někdo volal pomoc. Nezdá se vám? Zatracená potvoru, jedeš! Ten to ale vypucoval. Bariku, kolikrát ti mám říkat, že krást se nesmí? Fuj! Což tak letácíš, špenát?